Dane, co znamená projekt na dresu? Je to unikátní projekt, originální příležitost, jak fanoušci můžou dostat své jméno na hráčský dres. Jak ho tam mohou dostat? Zaplatí si a jejich jména budou vepsaná na všech číslech, na všech drezech. Kolik to fanoušky bude stát? 999 korun a budou na jednom náhodně vybraném drezu, a nebo 9999 korun a mají jistotu, že budou na všech drezech. Jakých dresů se to týká? Jedná se o domácí i rezervní sadu pro Fortuna ligu. Jaké jméno tam můžou dát? Je to pouze pro fyzické osoby, jedno jméno a maximální počet znaků je 15. Lze si jméno objednat kdykoliv? Ne, pozor, pouze do 25. června, protože potom drezy musíme dát vyrobit. Kde si to teda objednám? Ve fanshopu, kde vám vše vysvětlí obsluha, nebo online přes e-shop, kde vyhledáte položku na drezu a své jméno vložíte do poznámky. Můžu si to v klidu někde pročíst? Všechny tyto informace i obchodní podmínky najdete na stránkách bohemians.cz/na dresu.